Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pepa Vrtal alias Fotr na tripu. Pan Pepa Vrtal, neboli Josef Vrtal. No jasně, no. Tak. Jo. Dělá pozorům... Já musím dát dárek nejdřív, tady mám je, tak děkuju moc krát. To je od Fotra na tripu. To je od Fotra na tripu, děkuju moc. Jsou ponožky. No jasně, to chlap nejvíc ocení. No, ale já jsem je donesl dobře, schválně, protože jedny máte do auta. Ano. A jedny máte na výlet. Ano. A obojí jsou takový, že není dobrý, aby to zase někdo výrazně viděl, protože jsou takový hodně veselý. No. Ale ten důvod hlavně je ten, že vy určitě jste hodně zaměstnaný, pořád musíte být v divadle, tak když si ty ponožky vezmete nebo se na ně podíváte, tak si řeknete, to mi dal ten Pepa a já někam pojedu. Já odtud zmizím prostě. Ale to já jsem na to koukal s určitým obdivem, teda jak vy cestujete, protože pan Vrtal, pokud byste to náhodou nevěděli, dělají takový televizní pořad, kde vlastně ty cesty jsou všechny nafilmovaný. Ještě přitom testujete ty auta, že jo, nebo co? Taky. A my tady máme fotku taky, to nám ukažte, prosím vás. A já to obdivuju, protože já jsem úplně obrácený typ. Tady jste s rodinkou, co tam dělají ty? Tohleto? No. Kde to je tohle? To je velký atlas Maroko. No, ale měli bychom říct, jak to je, že vy se s tím moc nepářete, s tou cestou, že jo? Ne, my se nepářeme. Vy si to naplánujete jak? My si to nenaplánujeme. Nenaplánujete. Ne, protože nejlepší plán je nemít plán. Nemít plán, to já taky nemám a proto nikam nejedu. Jste šťastný prostě, ne, to je úplně nejlepší. Když máte plán, něco si naplánujete, tak vlastně většinou je člověk zklamaný. Ano, nebo deprimovaný, že deprimovaný, že co jsem si to vysnil, to byla kravina. Promiňte, co je tohle? To je, a co to je? No přívěs. A co v něm je? No tak nevím. Tam se spí. Tam no to se jsem spí. Si říkal. No a tam se spí vevnitř a nahoře ty věci, co tam jsou, tak to je střešní stán, to se rozdělá a tam se taky spí. Takže vlastně a vzadu je kuchyň. Tady jsou velbloudi všude. A tam jsou velbloudi. To je Tunisko, to je Xargelan, tady tohle to si myslím. Prosím vás, a vy jedete, vy, vaše paní i vaše dcery? My pro svět a televizi jedeme jako Fotr na tripu, to znamená já a dvě holky, Leontýnka a Josefínka, a jezdí s námi ještě paní Kolombová. To je moje paní, která to točí. A paní Kolombová, protože ji nikdo nikdy neviděl. Neviděl. Tak. Aha, no a no tohle 2400? To je Turecko. To je Turecko. Tam jsme byli lyžovat, tam se skvěle lyžuje. No dobře, vy říkáte, že to neplánujete, to znamená, vy jednoho dne řeknete, zítra jedeme, nebo za týden jedeme. No. No ne, tak jak to je? Tak ta první cesta byla taková, že vždycky člověk něco musí dokázat. Takže první cesta, televize chtěla, nebo spíš nechtěla, aby v našem standardním pořadu autosalon, protože normálně testuju auta, aby se objevovaly cestopisné prvky. Já jsem si říkal, to není možný. To musíme zlomit a tak jsem se rozhodl, že vezmu svoje děti, 3letou a 7letou Pepinku, možná 6letou a vyjeli jsme Ukrajina, Gruzie, Azerbajdžán, Kazachstán, Uzbekistán, Kyrgyzstán. Natočili jsme to, postříhalo se to a lidem se to líbilo a od té doby vlastně už jezdíme. To děláte. Ne, to je obdivuhodné. No. Teďko já tam mám takový problém. Tak kolik bylo těm dcerka? 3 a 6. A teďko vy jste jel tyhle ty exotické země, jak jste to vyjmenoval. No. Jak to tam probíhá s těma malejma holkama? 3, 6, že jo? Třeba, tak jedete, si představuju, že jo? No. Jste někde v Azerbajdžánu nebo co? Tak máte děti, tak děti to mají tak, že... Já mám děti, které jsou před penzí, ale... Když byli malinký, tak se prostě obdivně vzhlíželi k tatínkovi a bezpečno a dobře bylo vždycky tam, kde byl tatínek. To je důležitý. No počkejte. Jim je úplně jedno, jestli jsou v Uzbekistánu. Ne, ale já myslel to, jak vy to děláte, protože jedete a teďko musíte teda zastavit, máte třeba ten přívěz teda. No jasně. Řeknete tak, holky, zastavíme a teďko je musíte uvařit. No jasně, no normálně vařím, samozřejmě. Jo. No, určitě. A ne, no. To vás naučí. Nouze naučila Dalibora Hustě, já si myslím, že byste to zvládl 100%. No já bych tam hledal azerbajdžánskou nějakou restauraci, nebo hospodyni.
jsou tam, problém všech těch cizokrajných zemí je, že vy, najíte se vy, najím se já, nají se posádka, ale nenají se nikdy děti, protože co mají rádi český děti? Palačinky, špagety, kečup, a to tam nikde není. Nikdo je tam pálivý, nebo ještě mi nejí maso, no, ty holky. A oni nejedí maso. A tam se jí koně, a tam se, a to, je, to by nesnědli nikdy, že jo. My máme doma takový pravidlo, že se nesmí jíst nic, co hraje v animovaných filmech za zvířátka. Jo. No jasně, no. A to je hodně zvířátek. To bych prostě prodal televizi hlavně. No, právě. Nic, co je v animovaných, no to bych nepouštěl jediný animovaný film. Ježiš, tam se objeví kráva s tebe z ovězí. No naprosto, jo. Konec stejku. No, ale teďko, když jste to takhle vyjmenoval, to jste jel v jednom tahu. To jsme jeli v jednom tahu, no. A jak dlouho jste to jeli? My ty cesty plánujeme na 100 dní. To, jako tu jednu cestu? Tu jednu, no to je takový hezký číslo. 100 dní, je to kulatý a jeli jsme 100 dní. No to je obdivuhodné. A úplně nejlepší na té první cestě bylo, že my jsme vlastně vůbec nevěděli, jak se vrátíme zpátky, protože jsme věděli, že dojedeme do Kazachstánu, tak cíl byl, řekněme, Nur-Sultán, teď se to zase jmenuje zpátky Astana. Ano. A jsem si říkal, dobrý, holky, pošlu domů letadlem a sednu do toho auta a přejedu celý to Rusko zpátky. A výhoda toho našeho cestování je Instagram a prostě to, ta provázanost té aktuální informace. A nám po cestě se ozval člověk, říkal, Pepo, ty jsi v Kazachstánu, já mám v Kazachstánu dopravní firmu, já ti to auto dovezu zpátky do České republiky. Jo. Super. No to je super, no, to je úžasné. No tak to je zase ta výhoda, že dneska ta globální informovanost je výhoda, že se takhle může dovolit. Je skvělá, určitě. No. No a vy jste sjezdili toho už hodně. Jak dlouho to děláte? My teď jsme točili čtvrtou sérii, máme před sebou pátou, takže to, teď myslím to cestování s dětma, takže jsme toho sjezdili hodně. Pátá, to je 500 dní teda už. 500 dní. My jsme vlastně 200 dní z roka na cestách a myslím si, že jsem jeden z mála, kterýmu teďkom přišly přeplatky za plyn a elektriku, protože my nejsme doma. Byli by kontrolovat ty přístroje, jestli nedělám černý odběry. Pak mi volali, říkal, jak to děláte? Já říkám, nic, mám svetry. Jo, takže... To je dobrý. No je to, má to svoje výhody prostě, no. No a počkejte, jak to mají holčičky se školou a tohleto? Nechodí do školy. Nechodí. A píšou nebo zajímají se o abecedu nebo... Zvládnou, jo, určitě. Tak existuje institut takzvaného domácího vzdělávání, to je důležité, určitě jste taky někdy na to. Taky. A děti nemusí chodit do školy, pokud jim poskytujete kvalitní domácí vzdělávání. No to ještě teda musíme přifařit k tomu vaření. Vzdělávání má na starosti u nás paní Kolombová, protože ona je vystudovaná učitelka, takže vlastně s holčičkama... To studium, to je její starost. Tak, to je starost. Ale vlastně už jsme dneska ve fázi, kdy si myslím, že už jsme úplně opustili všechny osnovy a všechny plány, co se dítě má umět v šestý nebo v pátý nebo ve druhý třídě, že ty děti se na té cestě učí sami. Třeba, mám takový příklad, tak třeba jak se učí na cestě něco v obroucích, tak jste třeba v hotelu někde v Maroku a najednou slyšíte křik a paní Kolombová křičí šváb a tamhle se takový macek, tak ho zabijete a děti se ptají, táto, co jsi to zabil, řeknete šváb, podíváte se, vysvětlit jim, že švábovi můžete useknout hlavu a tělo i hlava žije 3 týdny. To je nádherná škola, co popisujete. To je krásná, nádherná. Tak jim řekne ještě, že švábům se říká Rus, tak do toho zapletete politiku, jo, máte všechno, válku na Ukrajině, jako paráda. A děti jedou domů úplně odvázané. No jasně, a škola hrou, neříkal to nějaký Čech? Ano, jo, to máte pravdu. Jak se jmenoval? No, ale... Jan Amos. Ano, vy máte školu vraždou, ale to nevadí. No. To tak. Ne, ale tak je to pozoruhodný, protože on je to přece jenom zápřah starat se o ty děti pořád, nebo mít na to zřetel. Já jsem moc rád, že tady je Chantal, protože já taky budu potřebovat psychiatrii někdy po té cestě. Když jste intenzivně 100 dní se svýma dětma a nemáte šanci si odpočinout, když jste intenzivně 100 dní všichni dohromady, tak samozřejmě... To je nápor. Je to nápor. A oni holčičky dospívají, čili to bude čítat. A jsou odbojný, perou se, odmlouvají tatínkovi, už jim třeba kolikrát není až tak moc dobrý, jako kdysi byl. Ale hrozí, že tatínek je nechá v Kazachstánu a odjede, ne? To tam trošku přece. No, já přemýšlím nad druhým jakoby levelem toho cestování, takže potom ten, to nebude fotr na tripu a budou to ségry na tripu a budou vozit na zadním sedadle protivního fotra. Jo, takže to, no, jasně. To bude předaný generačně. Prosím vás, a vy zároveň, ale při té cestě testujete ještě to auto, kterým jedete, ne? Nebo co? To taky, určitě, taky ho otestujeme, ale není to primární. Primární, aby nás dovezlo do cíle a aby jsme se vrátili. Ale předtím byste testoval auta? Jako. Já testuju pořád auto. Jo, no. A vy tomu jako rozumíte, takže to můžete testovat?
No, já to testuju dlouho, ty auta, jo. Ale už přestávám. Už přestávám, protože ty auta jdou do horoucích pekel, teď všechno to má baterky. Máte baterkový auto? Ne. Jaký máte auto? Já jsem se vlastně chtěl zeptat, jaký vy máte auto? No, to tady nemůžu říkat, to by byla reklama. Já vím, třeba německý? Německý, prémiový. No, tak to potom, ano. A je to jako... To je dobrá volba, určitě. A jsou tam jako třeba kroužky, nebo je tam vrtulka, nebo hvězdička? Vy mluvíte o hračkách, nebo o... Tam, když půjdete... Jo, takhle, kapotě, vy mluvíte o symbolech, no, jako. No, jo. No, je tam taková radost z jízdy, jako. Jo, tam, ano, jsme, ano, víme. No. A máte jako spíš takový jako vysoký... Trošku vyšší. Jako kdyby nás jelo 6. Tak. Nemá to na konci 7? Ne, jako že nás je 6, ale x člověk neví kolikrát. Neví, to je. Kolik nás pojede? No. A nemůžou to vystřihnout prostě v televizi tohleto, protože jsme vlastně nic neřekli. No ne, tak to by byla prasána, tohle ústřední motiv toho rozhovoru. Ta prosto, je mi to jasný. Ale že říkáte, že ty auta jdou do pekel a tak dále. Myslíte, jako ten moderní trend, není vám sympatický, jak se to... Mně se nelíbí baterkový auta. Takhle, oni nejsou špatný, určitě. Ono to jezdí, je to tichý. Jo, po městě je to dobrý. A má to neutrální CO2. Problém je, že prostě se to tlačí jako politika. Jo, to je to stejné, jako kdyby řekli, že budete, nevím, příští týden mít pruhovaný tričko. Tady. Ano, že to je nejlepší oblečení. Že nejlepší oblečení je pruhovaný tričko a jinak nebude ano, žádná. To taky, no, to taky. A jasně, a ještě vám na to tričko dají dotaci. A do toho já mám takový problém, já jsem takový neurotický člověk, čili já třeba mobil potřebuji mít pořád hodně nabitý. Představa, že mám ještě na nabíjení na starost auto. To no, jasně, no. A to jsem ještě furt lepší než můj bratr jeden. No. Ten si nabije mobil na 100% a vypne ho. Aby mu vydržel. Tyjo. Takže toho do marketingu nezahrnuli automobilky. Takže ten by elektroauto nabil a zamknul do garáže. Dalšího do psychiatrie tam, určitě, no. Už není. Ne, tak to jako je pro mě problém za prvé a za druhý je pro mě problém, ty normální auta tam ubejvá palivo, když jedete. Tady ubejvá energie, když to stojí, jako v mobilu. No je to, no má to víc úskalí a když je zima, tak to nabíjí pomalu, když je minus 30, tak to nenabíjí vůbec, potřebujete topit, jedete rychle, táhli byste přívěs, je to prostě... To jsem zažil. No, my bychom mohli udělat takovou antielektrobuňku, my dva. Mohli bychom. Ale já taky, já měl půjčený elektro a bylo léto, vedro, já říkám klimatizace a ten člověk řekl, to se v elektromobilech nedělá. Jasně. Takže ona se sníží dojezd asi o 30%. A lahali by potom, jasně, já elektromobilama jezdím hodně, protože mám takový pravidlo, že odříkaného chleba největší krajíc, takže se snažím poznat. Bude to ještě dlouho trvat. Je to to stejný, jako kdyby, já vždycky říkám, byl parní stroj, my si ho nepamatujeme teda. A potom přišel spalovací motor a ten spalovací motor vyhrál nad tím parním strojem, protože byl lepší. Elektromobil nevyhrává tím, že by byl lepší, ale jenom protože ho tlačí politika. Tečka, nazdar, pruhovaný tričko, všou je na Krauze, tak to jednou dopadne. Tuhle část dáme dvakrát. Jo. Prosím vás, který značky, tak máte rád, ale musíte dávat pozor na tu reklamu, takže... No. Nemáte špatný výběr. Jo, tam to... Pak já mám rád auta, který nelžou, jo. Já vždycky říkám, že úplně, když přijde ta apokalypsa světová, ano. Tak a budou tady třeba běhat zombíci, víte, kdo nejdřív umře? Nevím. No, majitele Ferrari a sportovních aut, protože oni nesjedou z té dálnice, jo, oni zůstanou na té dálnici. Ano, to je pravda. A vy máte to. Co tam, může? Tam se může z toho kopce, prorazí se. Jo. Ano. No, a ještě mě řekněte, kam teď plánujete, že pojedete? To je teď vlastně, já to nemůžu říct. Že bych nechtěl, ale tím, že my nemáme žádný plán, tak já to vlastně tak trošičku nevím. Okamžik. Jenom vím, že odjíždíme 10. prosince. 10. prosince? No, na 100 dní. Na 100 dní? No. No tak se budem těšit, když si se vrátíte, že se zase sejde. Jo, a mrkněte někdy na ty ponožky. Mrknu. Abyste vyrazil. Ne, určitě. A třeba se potkáme. Jo, ale nebo já si vás pustím v telce, to mě bude stačit. Pepa Vrtal!